tomhle videu bych se s tebou rád podělil o 5 kroků, které mi pomáhají se postupně dostat zpátky do svýho života, získat větší kontrolu. Takže pokud jsi sám všiml, že si možná během svojí cesty někde blbě odbočil, trochu se vychýlil z toho ideálního rytmu a směru a chtěl bys ho získat zpátky, tak v něm možná najdeš hodnotu taky. Na začátek mi ale dovol trošku kontextu. Poslední týdny bych řekl, že jsem lehce přepálil svoje tempo. Byl to takovej sprint na maratonskou vzdálenost. Od rána do večera, každý den přeplněný kalendář, meetingama, školeníma, koučováním, prací na projektech, přípravou na Ironmana, jedna akce za druhou, že abych to všechno stíhal, a rozuměj, abych stíhal ty závazky, které sám jsem si do svého života dal, jo, tak jsem přidával víc a víc plynu. Zvyšoval výkonnost. Na dluh. Byl jsem víc kafe, byl jsem víc ve stresu. A ono, všímej si, jak se to všechno děje pozvolna. Jo, tu a tam zanedbáš drobností ten den, ale dlouhodobě to dělá velký efekt. Zapomeneš nebo přestaneš s meditací, nestihneš cvičení, nestihneš si uvařit dobrý jídlo a tak druhý den ve spěchu tak improvizovaně někde něco pojíš, hlavně abys neměl hlad, ale přestaneme dbát na to, že to pro nás třeba není to nejlepší a postupně se rozevírají ty nůžky toho, co víme, že bychom pro sebe měli dělat, abychom na sebe zůstali naladění a jednali v tom světě z dobrý pozice, z dobrý kvality přítomnosti. No a děláme víc a víc věcí, které pro nás zase tak dobrý nejsou. Když jsem přišel domů po dlouhém dni, viděl jsem a cítil jsem, jak mám přestimulovanou mysl z toho všeho, co se dělo, tak namísto toho, abych si dopřál svoji rutinu, zakotvil se, protáhl se, zameditoval si, vzal si deník a reflektoval, tak jsem si pustil jedno video, druhý video, třetí. O to horší jsem měl potom spánek, o to víc jsem byl druhý den unavený, potřeboval jsem víc kafe, byl jsem víc ve stresu. No a postupně, že to má domino efekt, který se projevuje mimo jiné tím, že nechceme trávit tolik času v tichu, protože to ticho se stává hlasitým. Protože si uvědomujeme, že možná neděláme a nejednáme tak, jak bychom skutečně chtěli, co cítíme, že je s náma v souladu, co je pro nás dobrý, a tak tomu nechcem čelit. A tak se víc zahlcujeme a více stimulujeme a mysl se stává rychlejší, roztěkanější, hlučnější a samozřejmě o to více nám potom chce být méně v tom tichu. Zároveň ale být v tichu a mít v sobě klid je strašně důležitý pro to, abychom v tom světě jednali správně. Takže pak začneme pozorovat, že už ani neslyšíme tolik svůj vnitřní hlas, který ještě před nějakou dobou volal po odpočinku a doporučoval nám, aby jsme zpomalili, dopřáli si čas pro sebe, šli na procházku do lesa. Teď už to ani neslyšíme a jsme v takové tenzi a napětí a ani nevíme, co se děje a proč se tak cítíme. Jediný, co víme, že to je nekomfortní a tak chceme přebít ten nekomfortní pocit a přehlušit ho dalším stimulem, dalším zahlcením se. Nejčastěji proskrolovat telefon, podívat se na další video, zkrátka něčím se pořád angažovat, externalizovat tu svoji pozornost ven, abychom nemuseli tolik trávit v tom napětí vevnitř. Což samozřejmě nevede k něčemu vyloženě dobrýmu. Ale přemíra aktivit a činností, které děláme, v kombinaci s nedostatkem ticha a času pro sebe, postupně ústí v jakousi ztrátu kvality naší přítomnosti. Všechno se stává těžkopádnější, vyžaduje to více úsilí a přemlouvání. Řekl bych, že čím víc se snažíme dohnat ten vnější svět, tak tím víc u toho ztrácíme sami sebe. A že to je takový antiintuitivní, ale to, co naopak potřebujeme, je zpomalit a ne přidávat víc. Jak se říká, když máš pocit, že nemáš 10 minut na meditaci, tak potřebuješ 20. To, co je skutečně důležitý a cenný, je právě to, že si tohle uvědomíme. Je to podobné jako při meditaci. Já vnímám, že tím účelem nebo smyslem meditace nemusí být nutně to, že budeme celou půl hodinu v meditaci v zenovém klidu a nenapadne nás ani jedna myšlenka. Ale že ten princip je učit se
uvědomit si, kdy nám naše pozornost odběhne pryč a vrátit ji zpátky. A že tady to vracení se zpátky, tady ten sval bdělosti a všímavosti je to, co se snažíme posilovat. A že čím více nám to daří při meditaci, tak tím lépe se nám to potom daří při životě. A právě ve chvíli, kdybych si uvědomil, že jsem se v tom životě vyosil, tak namísto toho, abych se pokáral, že jsem zase někde, kde jsem nechtěl bejt, tak bych se snažil kultivovat ten postoj poděkování si toho, že jsem toho vůbec zaznamenal, že jsem si toho všiml, protože to znamená, že s tím konečně můžu něco udělat. Život je těžký sám o sobě a tak jsem jenom chtěl doporučit, abychom si to nestěžovali svým vlastním přístupem, tím rozhovorem, který vedeme sami se sebou, ale abychom se víc na té cestě podporovali. Myslím, že si to každý z nás zasloužíme. No jo, ale co teda teďka máme dělat? Když víme, že jsme se vyosili, jak se teda postupně vrátit zpátky? Chtěl bych tě provést takovou drobnou osobní intervencí, na kterou nepotřebuješ 2 týdny na dovolený, nepotřebuješ jet na sabatikal, stačí ti půl dne, den, 2, záleží na tobě, kolik se tomu rozhodneš věnovat. Já jsem tomu věnoval tady ten víkend a je to vždycky jak pohlazení po duši. Tak se do toho pojďme pustit. Pojďme si pomyslně nabrousit svoji sekeru. Předtím, než začneme cokoliv novýho, než začneme přidávat, tak se potřebujeme postarat o to, co jsme za poslední dobu, co jsme žili na autopilota, nahromadili. Moje osobní filozofie je, že náš fyzický a digitální prostor je jenom přirozeným prodloužením našeho vnitřního rozpoložení. Že náš vnější svět zrcadlí ten vnitřní. A pokud já vím, že jsem poslední dobou byl zahlcený, tak se 100% vsadím, že zahlcenost uvidím i všude kolem sebe. A že to funguje i opačně, čisto venku, čisto uvnitř. A já pokud začnu kolem sebe uklízet, tak se začne projasňovat i uvnitř mě. A to bych chtěl doporučit jako první krok. Uklidit si kolem sebe. Hloubkově. Nejenom tak, že si vezmu hrneček ze stolu, ale pořádně to kolem sebe vydriluju. Vysát, vytřít, srovnat věci, převlíknout povlečení, podívat se na oblečení, jestli tam nemám něco, co by se někomu mohlo teďka v zimě hodit venku víc. Zbavit se všeho, co jsme za poslední dobu nahromadili a už nám neslouží, protože každý jeden předmět, který máme okolo sebe, vyžaduje naší pozornost. Čím víc těch předmětů máme a nepoužíváme je, nebo ne tak, jak bychom chtěli a nepřináší nám radost, tak je raději nemít, abychom dokázali svoji pozornost koncentrovat více na ty věci, které jsou pro nás skutečně důležitý. Udělat si hloubkový úklid fyzického prostředí. Ale nekončíme samozřejmě jenom tam. Potom se přesuneme do svého digitálního prostředí, podíváme se na počítač a telefon, jestli tam nemáme aplikace, které nám nic nepřináší, jestli nemáme plochu zanesenou nejrůznějšíma staženýma souborama, snímkama obrazovky a podobně, jestli nemáme zaplacený předplatný, který nevyužíváme a nepřináší nám hodnotu do našeho života. Úklid prostoru je jenom jiný způsob, jak se postarat o svoji mysl. A tak bych chtěl doporučit zbytečně neurychlit tady ten proces, byť chápu, že ne pro každýho je to zrovna ta nejlákavější aktivita. Ale ty blahodární efekty, který to má, když jsme v prostoru, kde se cítíme dobře, inspirovaně a přináší nám to radost, tak jsou skutečně významný. Eckhart Tolle ve své knize Moc přítomného okamžiku píše: pokud ztratíme spojení s tichem, ztratíme spojení se svým já. A když ztratíme spojení se svým já, ztratíme se ve světě. Někdy to, co potřebujeme nejvíc, když neznáme odpovědi na otázky, které si pokládáme, není nutně číst další knížku a dívat se na další video, vést další rozhovor. Někdy je to o tom mít těch informací, které do sebe vpouštíme, míň, abychom slyšeli ty naše vnitřní odpovědi. Protože já osobně věřím tomu, že na velkou část otázek, na který hledáme odpovědi venku, už známe odpověď uvnitř, jenom je potřeba se slyšet. Ale tím, že neustále shromažďujeme větší a větší množství informací, tak se oddalujeme od toho našeho citlivého středu, oddalujeme se od toho, abychom sami sebe mohli slyšet. Vzít si deník, udělat si termosku s teplým čajem, teďka v zimě, teple se oblíknout, ať je nám příjemně, vzít si vodu, nějakou sváču a jít se projít do přírody. Udělat si procházku v lese. Za pohybu
se totiž naše mysl uvolňuje, mám pocit, ještě daleko víc. Zdravá procházka, být sám se sebou a jenom poslouchat, co se nám vynořuje za myšlenky. Být tam s nima, neutíkat od nich. A klidně si můžeme položit pár inspirativních otázek, abychom získali ty odpovědi, které chceme. Mezi těmi otázkami může být například, co teďka v životě potřebuju. Dělám to, co je pro mě opravdu důležité? Jak se chci cítit? Co bych chtěl změnit? S čím bych měl přestat? Co bych měl začít dělat? V čem chci pokračovat dál? Jak chci trávit svůj čas? Například tyhle otázky můžou být pro tebe super formou zastavení se. Já mám taky osobně rád meditaci a občas, když jsem přestimulovaný, tak to ticho je vlastně jako nekomfortní, ta představa. A tak od toho mám tendenci trochu utíkat. Ale líbí se mi myšlenka zenovýho mistra, učitele Thich Nhat Hanh, který říká, že největší klid je v oku hurikánu. Ne když se od něj budeme snažit utíkat, ale když se do něj posadíme. A když se zaměříme na svůj nádech a výdech, prvních pár minut může být naše mysl roztěkaná, divoká, polétávat z místa na místo, ale po nějaké době ona ustálí. Pak taková meditace, která může vypadat jako nic nedělání, může přinášet velmi zajímavý vhledy. Posadit se, být s tím vším, co je, a potom si zaznamenat, co k nám přišlo. Při úklidu jsem teďka vzal do ruky tuhle svíčku, na který je napsáno Be still and see. Je to svíčka, kterou jsem si odvezl od zen buddhistických mnichů, když jsem tam strávil 2 týdny v meditaci. A já jsem si ji od tam odvezl, protože to pro mě, chtěl jsem, aby byla připomínka, jak je cenný a hodnotný se zastavit. Na tom retreatu u mnichů mi to přineslo velký vhledy a hodnotu a cítil jsem se skvěle díky tomu. Tak mi připadne symbolický, že jsem ji zrovna teďka při úklidu znova našel. No tak jí pojďme dát na nějaký místo, kde na ní uvidíme a budeme si to pravidelně připomínat. Mimochodem, od mnichů jsem si odvezl ještě tady tu pečeť, na který je taky napsáno Be still and see. Tak to jenom abych podtrhl, jak důležitý tady ten koncept pro mě je. Fáze 3. Plán. Jakmile mám jasno, nebo aspoň jasněji, co bych měl dělat, kudy bych chtěl jít, kým se chci stát, tak je potřeba si to naplánovat. Určit tomu rytmus, který mi bude vyhovovat. Moje osobní zkušenost je taková, že když si nenaplánuju svoje priority do kalendáře, když si je neurčím dopředu, tak v těch chvílích, kdy mám volný čas, mám tendenci jít cestou nejmenšího odporu. Dělat činnosti, které jsou jednoduchý, lákavý, příjemný a zapomínat na to, co je pro mě důležitý, co mě v tom mém životě posune do místa, kde chci být. Nebo se pak stanou součástí plánu někoho jiného. A tak si v tuhle fázi sedám ke kalendáři a dívám se tam, jestli ten kalendář odpovídá tomu, co bych chtěl, nebo jestli tam potřeba něco změnit, něco ubrat, něco přidat a plánuju si tam hlavně ty nejdůležitější priority, to, co je esenciální. Jak říká Jim Quick, nejdůležitější je, aby to nejdůležitější zůstalo nejdůležitější. A tak tohle si tam přidám, ale zároveň myslím na to, aby v tady tom rozpoložení, kdy jsem motivovaný, mám chuť dělat toho spousta, tak abych zároveň se nepřepálil vším, co si do toho kalendáře dám, co si teďka myslím, že jsem schopný zvládnout. Lepší méně a postupně, krok za krokem, schod za schodem, než abych na zítřejší den si tam toho poslal tolik, že za 2 dny budu řešit znova, že jsem úplně vyčerpaný. Takže jít postupně, 1% každý den. Takže právě jsem dokončil plánovací část a chtěl jsem pozdílet jenom pocit, který si z toho nesu. Proč jsem to sakra neudělal dřív? Přátelé, takovou radost a pocit vnitřního klidu, co mi to přineslo. Já jsem byl dřív zvyklý používat Notion a rozhodl jsem se zaexperimentovat a využít plný kapacity Google Workspace. Takže všechny úkoly jsem si zaevidoval do Google Tasks, všechny myšlenky, které mě v průběhu napadaly, do Google Keep, všechny události do kalendáře, skripta a dlouhosálejší věci, nápady jsem si dal na Drive.
A mám z toho takovou radost, že mám v těch poznámkách pořádek, protože pro mě je to důležitá část mojí práce, mýho rozvoje, že mám pořádek ve znalostech, kterých si schraňuju. A dlouho jsem v poslední době tak improvizovaně něco nahrával do Notes, něco jsem nahrával do Notion, něco jsem si nechával v různých aplikacích, které mi přepisují řeč, jako Super Whisperflow a podobně, a nebyl jsem schopný si to potom nahrát do svých základních databází. Takže to, že se mi to teďka povedlo, neuvěřitelný. Mám z toho hroznou radost. Teď v tom jenom pokračovat. Nic se nezmění, dokud se teďka v přítomnosti nepohneš. Dokud neuděláš nějaký krok, který nemusí být dokonalej, ale bude tě přivádět k životu. Budeš dělat to, co cítíš, že bys dělat měl. Návrat k sobě není o dokonalých plánech a velkolepých gestech. Je to o té akci v přítomnosti. Je to o tom přestat odkládat to, co je pro nás důležitý. A tak vyber si jednu z činností, kterou vnímáš, že bys teďka pro sebe mohl udělat. Ať už je to, že si půjdeš zacvičit, že si konečně půjdeš zameditovat, že zavoláš člověku, kterýmu si měl zavolat dlouho nazpátek, ale odkládal si to, protože ses na to necítil. Sám víš, jakou aktivitu bys teďka udělat měl, která pro tebe bude mít největší hodnotu. A tak ji udělej teďka. Udělej do 5 minut, co posloucháš tohleto video. Začni akcí, začni rozhýbávat tady to kolo, vytvářet momentum, které tě postupně bude dostávat k tomu, co skutečně chceš dělat. Pro mě osobně to je natočení tohohle videa. Jaká aktivita to bude pro tebe? Závěrečným krokem téhle metody je pro mě sednout si večer, jakmile jsem dokončil všechny předchozí 4 kroky, a zreflektovat si, co se stalo, co mi to přineslo. Každá hodina, každý den má potenciál pro to přinést ti nějaký uvědomění, zajímavou znalost, zkušenost sebe sama. Něco, co ti pomůže zlepšit tvoje chování v budoucnu. A já v tady té reflexi tak se ohlížím nad tady tím procesem těch 4 kroků. Co mi to přineslo? Jak jsem se u toho cítil? Jakou hodnotu mi to dává? Jak bych v tom chtěl pokračovat dál? Je to moment zastavení se, který vnímám, že je tak strašně moc důležitý. Protože v něm člověk vidí sám sebe. Je to jako dívat se do odrazu sebe ve vodní hladině. Když tam hážem kamínky a jsou tam vlnky, tak sami sebe nevidíme. Ty kamínky a vlnky, tak to je pomyslná aktivita, kterou neustále jinak děláme. Ale když posečkáme, až ty vlny odezní, tak sami sebe uvidíme a můžeme se z toho poučit. A to v té reflexi vnímám jako důležitý. Podívat se na to, co tady ty 4 předchozí kroky mi přinesly. Kam mě to posunulo, jak jsem se u toho cítil, v čem jsem váhal, jaký překážky jsem vnímal, že tam jsou, co jsem dokázal překonat, co jsem udělal. Věnovat tomu pár minut. Nemusí to být nutně proces na hodiny, ale zastavit se a podívat se. Podívat se hluboko a skrz to si uvědomit, kudy dál bych chtěl pokračovat. Je to takové završení celého procesu všech 5 kroků dohromady, který vnímám, že teprve potom nám může přinést skutečně velikou hodnotu. Mně tady ty kroky pomohly dostat svůj život zpátky, což nutně nemusí znamenat, že najednou, jak mávnutí kouzelné hulky, začnu stíhat všechno, co jsem si předsevzal, ale pro mě osobně to znamená, že si budu víc uvědomovat, že jsem to já, kdo ten život žije. A z toho potom prameněj lepší rozhodnutí. Tak doufám, že ti to přinese hodnotu taky a budu se těšit příště.